Pane starosto, je 16.9. asi půl druhé ráno, sjeli jsme z obchvatu a vracíme se z jízdy po postižených místech. S vámi byli členové povodňové komise. Co jste na těch místech zjistili? Viděli jsme, jste hovořili s některými starosty, s některými osobně, s některými po telefonu, takže jak to tady vypadá? Tak začali jsme v Čankovicích, kde ta situace je velmi atypická, že Čankovice jsou chráněny protipovodňovou zdí, železobetonovou konstrukcí, nicméně ta se v jednom místě provalila a do Čankovic začala mohutně natékat voda. Ty hladiny se stále nesrovnaly, to znamená, pokud se nesrovnají, tak bude v Čankovicích 70 cm vody, pokud by se srovnaly, tak tam bude třeba 120 až 150 cm. Dále jsme jeli přes Chroustovice. V Roustovicích ta hladina poklesla zhruba o 50 cm, v Lozicích o 70 a v Luži o metr, takže ty hladiny klesají, to jsem velmi rád. Je to kvůli tomu, že neprší, nicméně, když jsme se teďka vracili, tak začalo pršet, tak doufám, že to bude nějaká rychlá přeháňka a že už do rána pršet nebude. Protože to je vlastně teďka to nejpodstatnější, jestli prší nebo neprší. Tím, jak je půda nasycená, tak i když málo bude pršet, tak to může způsobit velkou vodu. Samozřejmě sčítání škod ještě nezačalo, to začne podle mě nejprve zítra, možná pozítří, až ta voda opravdu opadne. Řešili se tuto chvíli takové dílčí věci, jakože je možná poškozen vodovod do Čankovic. V Lozicích je kláda zaklíněná do mostu, pokud by se sama uvolnila, tak i v trase stojí vodovod, který by mohla přerazit, takže jsme kontaktovali povodí Labe ji ráno zkusí vytáhnout, protože momentálně mají všechnu techniku v Vrchově Týnci a takových, řekl bych, spousta možná jakoby drobností, ale za mě důležitých věcí, protože samozřejmě, jestli Lozice budou bez vody nebo nebudou, je velmi důležité. Viděli jsme spoustu hlídek policejních, dokonce jedna nás kontrolovala, tak jak si v uvozovkách kontrolovala na městském úřadě v Lůži, protože jsme zapomněli zavřít dveře, když jsme šli za panem starostou, takže se za chvilku objevili a ptali se, jestli tam pan starosta je a kdo tam vůbec je, takže vidíme, že místa jsou hlídaná. Jsem za to velmi rád. Odpoledne domluva na povodňové komisi s ředitelem policie, se zástupcem ředitele policie zněla, že tady posílej hlídky, že tady bude o mnoho víc lidí než normálně, že ty hlídky sem stáhnou, že víceméně v každé obci, kde je evakuace, takže bude policejní hlídka. Takže za tu dobu dnešní jsme potkali možná 5-6 policejních hlídek, včetně té, která nás jako velmi za mě dobře kontrolovala, protože si všimli, že na městském úřadě v Luži je rozsvíceno otevřené dveře, tak přišli až nahoru se zeptat, jestli tam máme právo být a máme tam pracovat, což mě těší, protože samozřejmě rozumím tomu, že někteří se nechtěli evakuovat právě kvůli tomu, aby jejich domovy se nestaly terčem rabování, terčem loupeže, respektive, pardon, krádeže, abych to správně nazval, správným termínem. Takže to, že tam policie je naprosto v pořádku a jsem rád, že takhle bedlivě hlídají, aby se nic špatného nedělo.